What fantastic enthusiasm we have for Formula One here in the United States of America. And it's an enthusiasm born from generations of memorable Grand Prix racing. Bruce McLaren took his maiden victory at Sebring way back in 1959, and John Watson's 1983 victory at Long Beach, well, that still holds the record for the lowest ever starting position for a race winner. We have 10 turns to the left and 10 to the right here at the fantastic Circuit of the Americas. Overtaking opportunities into turn 1 and 12 at this anti-clockwise 3.6-mile track. And we should see average lap speeds of around 126 miles per hour. With me today, of course, is Anthony Davidson. Let's talk briefly about Nico Hülkenberg. As ever, the threat of unreliability is never far away, and indeed they'll be starting out of position today due to a power unit component change. So it's going to be a difficult task to move forward from there. But on the bright side, at least those fresh components can help them maintain the power they need to come through the pack. I expect to see them take a more aggressive approach today to make up for the compromised start. We're almost ready to go then, and this is what the starting grid looks like for today's race. Daniel Ricciardo starts from pole position today, edging out Max Verstappen, who'll start from P2. Looking down the rest of the grid, we have Vettel, Raikkonen, Lewis Hamilton, and Bottas, Perez, Sainz, Magnussen, and Esteban Ocon, Grosjean, Leclerc, Fernando Alonso, and Ericsson, Stroll, Hartley, Pierre Gasly, and Sergei Sorokin. Hülkenberg and a McLaren rounds off the grid. And now it's time to head down to the track. Zdravím vás, jsem Jessica Zarin a dneska vás vítám u čtvrtého závodu od konce třetí sezóny mé kariéry v F1 2018. Jedeme v barvách McLarenu, který je už zbytek sezóny nejhorším autem. Sám se v kvalifikaci byl jasně nejpomalejší. Proto opět penalizace za výměnu pohonných jednotek. Všechno nastavený mám. Tak. No jo, no jo. No jo, stám zase vyhřený jako obvykle. Spadně se odlepím. Ale v první zatáčce jsem všechno získal zase. Posunu se na 13. místo, jen v první zatáčce. A jdu na body! Well done, mate. Nice start. Ale měl jsem špatnou tu 11. zatáčku a Robert Grosjean se bude tím hlát krege. Tady se Roman Grosjean chtít dostat přede mě. Ale já mu to ještě nedám. Okay, you're in the top 10. To si všimáš teď, Jeffe? Ale jde ti pokoj s limitama. Nebo víte co?
francese, Romano Grosjean, vabbè. Petr Kvěkol ještě není, tohle pro DRS-ko, předhodná se do Grosjeanu v kraje, Esteban Ocon. Tady se ale čpěl dopředu. A Markus Kvěkol toho také využil. Grosjean se propadl až na místo 13-14. Turn up the ERS deployment and burn some of this energy. DRS is now enabled. Tak, pohledno DRS-ko. A lidé způsob nabrá ještě před cílovou čárou. DRS zbytek e-bot. Musím si dávat tak pozor. Kontakt s Estebanem Oconem. Tak a teď. Mé obrany daleko těžší, protože všichni za mnou. Robit skopné za tím křídlo. A je tu velká bouračka. A to zabrá flashback. Protože teď vysvět vývo, ať jde tady. Some information on Magnussen. I'm going to say Magnussen is a problem. Zkusím ještě na poslední chvíli. Kontakt s Markusem Ericssonem. Nemám nějak poškozené přední křídlo. Great maneuver. You made it look easy. Jedné strany Romain Grosjean, z druhé Lenzlovy, bývalý týmový kolega. Já si to budu mít něco těžší, protože všichni za mnou budeme mít možnost otevřít zadní křídlo a použít si ten DRS. Tak, najdu vám to příčku.
Increase ERS deployment. It's time to use some of this charge. Gap to car in front is 6.7 seconds. A zase, jak už to bylo? Jedna situace z minulého kola. Confirmed, we'll receive you at the end of this lap. No a ten na okol mi. Když tady vyskojíte čůžu. A někdo za mě odstupuje, byl pán safety car! Někdo odstupuje ze závodu. A je to bohužel můj týmový kolega, Fernando Alonso. Uvidíme, jestli to platilo na nějakou kolizi. Nebo je to zase technický problém. Technika. No a jo. Okay, slow down, slow down. Your delta is negative, which means you are too fast. Reduce your pace. See ending, we're going green. Maintain positive delta until the green flags. Ty vole. Aby se nezdržel, nezasekl v nějakém provozu. Teďka zajet co nejrychlejší outlap. Fernando is out of the running, he stopped the car. Jo, to vím. Tak potom jsi v boxech. Hodně se teď zdržuje v boxech a já to chci co nejlépe využít. A na, no tak.
15. The car behind is now running the super soft tyre. That's the super soft on the car behind. To vidí na light timingu, Jeffe. Okay, gap ahead is 9.1 seconds. Tak ale teď bude mít DRS-ko a... Blázní. Hacký. Poslední sektor tratí z dráhy. A do boxu bude začít další skupinka. Tak poslední zatáčka, startovní novinka, měl by mít tady své osobní nejvyšší kolo, ano. A zase Leclerc! No, to si děláte se zase penalizaci. Tak tady už má zajetý svůj osobní maximálku. Ale ten zase půjde. A tady je Romain Grosjean. A zase pojďka kajete, tady se dělá chyba. Jsem mezi Grosjeanem a Leclerkem. Grosjean se tímto overcutem dostal přede mě. Cože? To se srandu! Co je to v prdeli? Ale ještě můžu použít RSK a dotáhnout to alespoň! Na Romaina Grosjeana. Takže tam chtěl zkusit. Tak a tady blbý si pokazím všichni křídlem. Problém je, jak do mě vrazil. Safety car deployed. A safety car. The safety car has been deployed. Watch your delta. Make sure you keep it positive as we catch the pack. Zajdu do boxu. Ano, opravit křídlo. Erdo, já chci ano, opravit křídlo. A nazvuju si ultrasovky. No, držím mimo brmaná pozice, takže... Release. Nemá nic co ztratit. Opravili mi ho? Ty vole! Yes, repair. To si děláte ze mě prdel už, ne? Já musím do boxu zajet ještě jednou. The safety car is waiting for the leader. You may overtake it. Overtake the safety car. Ty vole, oni mi nespravili křídlo. Drop your speed. Our delta is too low and we risk a penalty. Slow your pace immediately. Co to bliká? Proč to bliká?
nemocnice, to bylo všude ještě jednou, protože mi mechanici nespravili přední křídlo. Na pomoci či dobře. Tak teďka mi to už musí spravit. Tak mi budou nové ultrasovky. Proč jste mi zapomněli opravit křídlo? Tak. Exit now. Se chyba minimálně jedno kolo na to ti zůstane. Teď by nás limity taky neměli vůbec srát. Ale ono těch kol. To u SIček. Už jsem mě dojel. Tak, jsem upazelím do boky do točí toho lesla. Make sure those tires are up to temperature, and remember there is no overtaking until the first safety car line. Stay in position until the green flags. Ach jo. Tak jsem říkal, že zajedu to na konci kola a já ještě... Zase! Dostala se před tu ACSu za oponu!
Ach jo, zase. Špatný výjezd. Dobavte zatáčky. A na brzy jsem před Hartlem. Tady ale další tlačenice. Ale už na kola, jasně. A tady můj bývalý týmový kolega, Lenstrom. Flashbacky plnili v tom počítku už v úvodu závodu. No a tady jsem ztratil. Astrol neujíždí. Pokud to jde zatím přede mě, ještě mi nabízí slipstream. Mě už pojela. Povolil DRS, aby toho nebylo málo, jsme v posledním kole závodu. A zase penalizace 3 sekund. Tady musí bojovat té Hulkenberge. Kontakt! No. That looked bad. Are you all right? Let me know you're all right.
Kyle Hulkenberg se snaží. A ty rovince má DRS-ko. Okay, keep on him. Might make a mistake. A zkusí opět na brzdy. Tak a už bude to o vítěz, je to Daniel Ricciardo, který vítězí. No a všechno za breaka a je to 13. místo pro mě. Posadu s posledním místem, to určitě není tak špatný, ale... ...té body nepovedlo se. So as they climb out of the car, the Red Bull team are ready and waiting to celebrate. A thoroughly well-deserved win. And I have to wonder, Anthony Davidson, just what set them apart from the competition here? Well, they played the safety car to absolute perfection. There are so many factors to worry about when you're racing. Do you pit for fresh rubber? Do you have the space behind you? How much fuel can you save? If you answer all of those questions correctly, you'll have a good chance. That's exactly what happened today. And I can see now the drivers are making their way out. We need Red Bull fighting at the front. They do an incredible amount for Formula One. And that's another winner's trophy heading back to Milton Keynes. USA se mi taky moc nepovedla. Sice se splnil týmový cíl, ale svůj osobní cíl jsem nesplnil, tím byly body. To je to pochopitelné, protože už máme nejhorší auto v té startovním poli. And after this round of the World Championship, here's how things look in the driver's table. It's a good result for Daniel Ricciardo, who has been in the driver's table. Now that I'm here, who is your driver of the day? Today I'm going to give it to the McLaren driver. They demonstrated very difficult to touch in close proximity to other cars, as well as showing more maturity and patience in different situations. And now let's take a look at the constructors' standings. Red Bull have extended their lead over the championship. Brendan Hartley, Kevin Magnussen, Marcus Ericsson, Charles Leclerc, and Yuki Tsunoda, Fernando Alonso. A Perez se už přede mě dostal. Pak za mnou Valtteri Bottas, Esteban Ocon, Lewis Hamilton, Nico Hülkenberg, Charles Leclerc, Carlos Sainz, Kevin Magnussen. Já dále bez změny. To páté místo pár konstruktorů je reálné. The fans really seem to enjoy that. You made it look easy. Yes. You gained a lot of positions during the race, didn't you? Auto se leplo na tráč. Podlohy do... Jí zaznamená moji odpověď? There was quite a lot of contact today, wasn't there? To nechci komentovat, nechci nikoho zase nasrat. Well, thanks anyway. Ale mimochodem, ještě nekončíme. Ještě připraven speciál na YouTube. Když je vyvážu to s Valtterim, protože už mám 100% prohranou. Před překvapením, myslím, že to asi se už nedá říct si překvapení, protože vy už tohleto samozřejmě víte. A sám na tohleto zareaguji. Musím něco přeložit, jsem tam něco. 1646 bodů. Zvýšila se mi reputace u McLarenu, ale u ostatních mi klesla.
Tak. You hit your last team goal. Well done. That should get the team a nice boost to their development. And when it comes to your next contract review either. Jo, ještě tady. Ale spolehlivosti u Turba. Je. What do you think of this one? Takže tady. A vlastně proč ne? 42 bodů vývojových. Zabudal nebudou, protože jsem nedostal žádnou zprávu. A já si zbytečně šetřil. Okay, we had the new parts come through from the factory. We'll get them on the car ahead of FP1. Já se zase vyšoupnu blíž a chvíli už bývá jenom poslední upgrade spolehlivosti. Upgrade spolehlivější kontrolní elektronika a od příští sezóny už můžeme klidně na výkonnost. Jaká jednak výrazně ztrácí. To je konečně po dlouhý době nějaký upgrade. Takže došlo konečně výkonnostního upgradeu. Tak. Jdeme si to přenastavit. Tady to už máme, tak už jen vypnu. A tady to je! Jdem na to, uvidíme, jak se tady Mengel rozhodne. Tohle bude velice důležité. A jsem pak nervózní, co uvidím. Minulé díle. Dostala Mengel nabídku od Shadow Freddyho. A tady je pane rozhodnutí. Má zabít Foxyho. What? Mangle, don't do it. You are my beloved. Do it. Mangle, please no. Don't tak kill tady. Me. I have sacrificed so much for you. I love you. Do not listen no, to this monster. I Foxy miloval. I beg you. Ten neví, pro koho se rozhodnout. I know what I have to neví, do. Co musím dělat. Tak je to tady. Tak jsi to zabral? No. Vypadá to dobře, že ho nezabral. Ale ne, to je špatně, to je katastrofa tohle to. Vážení přátelé. Co si ze mě děláš srandu, Mangle? Sám tomu nemůžu uvěřit, co se teď tady stalo! Congratulations, I am really proud of you. Ale tady Shadow Freddy gratuluje, že you je na ní hrdý. Ale já na ní vůbec hrdý nejsem. A tady čeká. Oh no. I can't believe what I see. Taky nemůže věřit, co... Here is your reward. Tady je její odměna. Říkala, že bude výkonnější. Tohle dílet. Thor? Už je to více černý. Tak. Až by měla být ještě silnější.
Ale to, co jsme viděli, že zebra Foxio, to je katastrofa, vážení přátelé. Z mého pohledu... Nevím jaký, ale já tomu sám nechci vůbec uvěřit. Stalo. Tedy... No komentáře nejsou vůbec dobrý. Neskutečná katastrofa. Jeden z těch... Ty vole. A tady čtu, že by to měla být už Shadowmangle. Ale to, co jsem uviděl... To sám nechci věřit. Tak a tohle to už bude všechno z dnešního dílu. Děkuji, že jste se dívali a zatím... Proč byste z tohohle dostat? Zatím nasledanou.